Když jsem se v 6 letech rozhodoval, co dál budu dělat, řekla moje máma, přestaň provokovat, já mám jednu známou a ta říkala, hele, děti teď tancujou na zvláštní škole a ta její kamarádka měla hezkou dceru. Říkal jsem si, kámo, no ty vole, tu beru, od té doby stojím na parketu 3krát týdně a i když je to k nevíře, jde to pořád vídně, proto tančím, abych žil, proto tančím, i když ubývá mi sil, proto tančím, abych byl, proto tančím. A každý mi furt říká, to se časem podá, tancování pro mě stala se pak droga, i když mě to stojí moje milované nohy, můžu tak ukázat svoje skrytý vlohy. Za ty roky se tu vystřídalo lidí spousta, i tenhle rok to vážně atmosféra zoustla, i když mě to stojí moje milovaný záda, tak kde jaká holka to bude mít ráda, proto tančím.